Jedu s Lukášem Votavou a i oni jedou za tou Škodou 130LR, která je trošku vylepšená proti těm historickým vozům, takže tohle auto taky pojede hodně rychle a je to vlastně soupeř pro Urbany. Jsou právě tihle jeho Češi. Protože prostě to auto, které je upravené nad, není v tom původním stavu, ty auto, je to důvod, že pak je třeba levnější pro posádky, než to, že to v původním historickém stavu, lépe se na to stání náhradní díly, jede to třeba o něco rychleji, takže to je důvod. Se na to kouká na trati, rozhodně. Good job.